Dobrý den, jmenuji se Věra Lafatová a jsem veterinární sestra. Oboru se věnuji zhruba 13 let. Nyní vedu kurzy první pomoci pro psy pro Český Červený kříž, Plzeň město a Rokycany. Toto je Abby, moje 11-letá fenka, která nám bude dělat trpělivého figuranta. Společně s Yogis jsme si pro vás připravili sérii videí o tom, jak poskytnout první pomoc psovi. Nyní se budeme věnovat krvácení a obvazové technice. Život ohrožující krvácení rozdělujeme na žilní a tepené. Žilní krvácení má tmavě červenou barvu a vytéká z rány proudem. Tepené zase naopak barvu jasně červenou a z rány stříká, potažmo pulzuje. Pokud tomu tak je, krvácení neprodleně zastavíme pomocí tlakového obvazu. Ten zhotovíme za pomocí komprese, buď z gázových čtverečků, nebo mohu použít i několik obvazů. Obvazy přikládám do rány takto. V případě použití kompresních gázových čtverečků přikládám na ránu takto. Poté místo, které krvácí, obvážu obvazem. Kdy každou otočku až otočku a půl dotahuji. Při silném krvácení mohu použít několik kompresí. Správně zhotovený tlakový obvaz poznám tak, že mi za chvíli začnou otékat prsty. V případě, že nemáte k dispozici obvazový materiál, můžete ránu na končetině, která silně krvácí, zaškrtit pomocí škrtidla nebo jiného pružného materiálu. V případě předních končetin se rána zaškrcuje nad loketním kloubem. V případě zadních končetin nad kyčelním kloubem. V případě otevřeného poranění hrudníku, kdy se může jednat o pneumotorax, zhotovím rovněž tlakovou bandáž. Tu v případě hrudního koše zhotovím za pomocí gázových čtverečků, kterými poslouží jako vrchní krytí. Poté překryj vrstvou igelitu, abych případně zamezila průniku nebo unikání vzduchu. A poté zhotovím bandáž, kterou provádím přes místo poranění, kolem hrudníku a poté kolem předních končetin. Kdy zhotovím v podstatě takovéto opruhy. Děkuji za pozornost a doufám, že pro vás tato videa byla přínosem. V případě, že se budete chtít o první pomoci pro psy dozvědět něco více, můžete se přihlásit na naše kurzy, který pořádá Český Červený kříž, Plzeň město a Rokycany. Ráda bych ještě upozornila, že v případě, pokud budete chtít navštívit veterinu, kdy váš pes bude v akutním stavu, prosím, uvědomte předem své veterinární pracoviště. Děkuji.